Takže čau lidi, dneska vás vítám u mého druhého videa. Zase tady společně s mým bráchou. Čau. No, dneska si tady zahrajeme znovu Stumble Guys. Už je i na mém kanále, takže se Stumble, takže je to jako super. Dummy Game. CZ, jo. Jsme z Česka, jo, nejsme nějaký Anglisán, jo. How are you? Takže, co to vypíná? Asi vypíš. Ne. Se vypíš zvuk, nebo nebudu slyšet. Počkej. Tak, lidi. Teď už byste nás měli slyšet. Úplně v pohodě. Doufám, že se vám bude video líbit. Jo. Pokud jo, tak sdílejte, dávejte lajky, dávejte odběry, jo. Tyjo, můj úspěch, ty vole. Já jsem na jednom videu do 26 lidnutí. To je strašně moc lidí, takže já vám strašně moc děkuju. A jestli to takhle půjde dál, tak budou mít 1000 lidnutí do konce roku, ty vole, což by bylo totál šílený. Tak lidi, já jsem dávno videa. Zatočíme se tady, ne, tak zatočíme. Tak. Nezatočíš si nic. Tak já jsem to budu připojit. Počkej. Se otevírá shop. Hej, já udělám party. Mně to nejde. Počkej, proč se mi to vypíná? To dělej. Fuj. Mně nejde otevřít shop. Tak ho neotevírej. A mně to nejde už zrušit. O, debile. Tak, debile, jo. Ne, to vystřihnu. A tak to vystřihovat nebudeš. Budu. Tak lidi, už jste debile nekonečně do hry. Jo. Chová, technická porucha, jo? Jo. Nesmíte brát vážně, jo? Tak dělej jenom čo? Já nevím, co mám asi blbou Wi-Fi. Jo. No, dobrý. Chci jdu připojit. Nech to. Tak dělej. Join party. Tak. Yes, lidi, už jdeme konečně hrát. Potom dneska vyjde ještě video z Piggy. Doufám, že už přijdete na Jirka Play 2, dejte mu tam odběr, like. Share, je to asi 3x větší youtuber než my, jo, už má 100 odběratelů. A ještě dáme do roku 2026 20 odběratelů, tak vás fakt budu milovat, do family. Block dash, no tak to je... tak to je úplně easy. No, jaký stříži, nebo jaký síry. Jdeme do toho úplně easy, tak... Ty bys vypadl na první, ne? A ty prý úplně easy. To je epický. Yeah. Ty jsi vypadl. Ne. Dobrý. Dobrý lidi, dneska má se vypadlo, jo. Jsem to nubák, správně. Teď se mám spod dolů z dráhy. Dobře, víš, že ty naprasklý kostičky můžeš to rozbít. Já vím. Ne. Lidi. Dobrý. Přežili jsme zatím oba. Ty vole. Tak asi nepřežili. Jsme přežili. Yes, lidi, máme dobrý, to. Já jsem padal dolů. Jaký skoro. Tam jsme nahoře, jo. Ten zelený Nick, Dominika. Jo, prosím, nějaký ufony, no tak to je moje jedno z nejoblíbenějších, protože... Tak ufony jsou nejlepší. Ufony jsou nejlepší. To je jedna z nejoblíbenějších, protože se dá dělat přímo tohle. Ty vole. Mě to pořád vymršťuje na hlavu, lidi. Mě taky, ale... My jo, spadnu, lidi, jak jste možná viděli. Jo, takže... Tak.
Teďka vyjde ještě na Dominika kanál Roblox a Among Us. Roblox Barisbot, jo. Takže se můžeme těšit, jo, bye. Ty policajti jsou docela dobrý, jako. To si... Já to nedám. Jsem dobrý, protože teď jsem dělal trošku jako cheat, no. Neříkám nic. Já se stanu lidi. Ne. To dám, ale to dám. Nejsem sráp. Ne. Ty jsi to dal? Ne. Kousíček zpíval. Fakt milimetr. Lidi, vidíte to? Viděl jsi mě? Já jsem tam, Leo, já taky. Já jsem tam taky. Tam. Já jsem, víš, jak je na začátku taková ta jo, tak já jsem na to skočil, mi to vymrštilo až sem. Mě to taky vymrštilo úplně. Lidi, postupujeme do finále Stumble Guys. Hele, jako já mám jen 12 korunek, jo. Měla 14. Jako tohle je docela dobrý, jo. Takže... Kdybyste slyšeli nějaký rány, to je pračka. Přesně tak. Ano, správně, je to tak. Dík. Ty se mám fakt. Kde je ta troka? Ještě někde. Komu typka umřela? Jako fakt? Jo. Pojď nějaká týpka basic. Co děláš, vole? Ty to je úplně lehký, to je. Já to vyhraju. Ne, já jsem umřel. Viděl jsi to? Ne. Ty jsi umřel? Jo, ale já jsem vyletěl úplně nahoru dopryč a já jsem potom vyskočil. Ne! Zpátky. Lidi! Kdo vyhrál nějaký dědek? Nějaký děda. Nějaký farmář. Ne, to je kovboj. Kovboj jako Dominiku. My si dáme jednu. Jo. Ještě máme tak 3 hry. Co? No. Ne. Lidi, já možná mám tu speciálku. Lidi. Cože? No, já možná mám tu speciálku, Dominiku. Jakou? Čum. Tam tu. Jo. Za ty mise, čum. Hele. Nemáš. Máš. Lidi, mám jí. Jo, to no, to je duplikát. To je rada. Ty, to tak je trošku fail, no. To je duplikát. Já to mám jako lidi. Takže jako trošku fail, no. Trošku. Speciál, ty vole. To byl totální mytik. Mytik nejvyšší. Tak dáme ještě 3 hry. Počkejte, mám možná taky rotaci jako. Yes, je to tam, já to mám taky. Ty nemáš. Půjde sem. Srajda, já jsem ti rozuměl strejda. No to já tady mám nějaký koule. No tady mám... Ne jako ty na rozkroku, jo, ale tady mám Fudura. Pojď, Davide, něco dobrýho, na video. Legendary. Ne, speciál. Tamhle je. Čumí na mě. 3 tokeny úplně. Kovínku, jo. Ty můžeš 2? Já můžu 2, takže to je dobrý. Say no bye, say lepší. Say prostě super. Jste se ptali, proč jsme nemocní. Je vám to do prdele jasný, jo. Prosím, speciál, ne! Speciál! Ne. 5 gemů. Speciál 5 gemů. Hlavně 5 gemů. Já můžu za 3 hodiny. Já jsem debil. Já se strahu. Dobrý, to vystřihnu.
Tak, dělej, Dominiku. Co to je? Už to nechci, tuhle hru. Pomoc. Konečně vyjel, debil. Ty vole, co to je za hru z 90. let? Konečně. Tak lidi, co mi padne, co mi padne, co mi padne, co mi padne. To bude ta speciálka. Random, čo vypadla. Rare, ty kráv, nějaká včelka Mája, tyhle. Takže tak. Takhle. Z čeho? Nevím, z ničeho. Jo, tady. Dívám se do sebe. A to si přijde třeba k Vánocům. A posral jsem se. To si přijde třeba k Vánocům. Já si přeju Naruto Shippuden 4. To už... Tu už natáčíme 11 minut. Kam ještě ty 3 hry, tak to bude trvat tak 22. Tak tohle je poslední hra, lidi. Ještě 3, vole. Ne, pardon, ale tohle video už je docela dlouhý. Ještě to musím zastříhat. No prostě všechno, jo. Lidi, ono to není jako docela lehká práce. Není, no. Jako my si z toho nechceme vydělat, my to děláme jenom pro sledovanost, jo. Tak se přiznám, ale... No. A lidi, to... jsem chtěla říct. To středu. Ale ty videa, já jsem si vždycky myslela, že ty videa natáčet je úplně lehký, ale je to docela náročné natáčet ty videa. A potom ještě stříhat. Co je těžký. Dominik umřel. Tak to je jako trošku fail, no. Skočil přímo do té díry. Dominik skočil do díry. Do černé díry. Marmelády, co nejhorší mapa. Fakt nejhorší. Já se s váma Napište mi. Já se s váma loučím, jdu hra Bravko, takže čus. Jo. Lidi, takže Dominik musel jít pryč, takže... Ne, lidi jsem já jsem pevný. Jsem tady, lidi. Jo, dám si prdel. Ale už nebudu hrát, protože už chci natočit to video z Bravka. A budeme ještě z toho Barry Person, to bude ke mně. Já jdu zavolat Jirkovi. Jestli s náma zahraje, ne Stumble, vole. Jestli s náma zahraje to Barry Person. Bravko. Barry Person. Ticho. Já jsem debílák, lidi. Znova. Dobrý, byl první. Dělej. Já to dal! Haha. Jirko? Nechceš být ve videu? Ale já jako myslel Bravko, jestli bys zahrál. Tak já tě jdu pozvat a začnu video, jo? Budem si u toho volat, nebo jak? OK, tak budeme teda natáčet. A budem volat. Jo, dobrý, tak čau. S Jirkou Čau lidi. Takže čau. Tohle je konec videa. Ahoj.